Snaha oživit lokální ekonomiku spojuje malá i velká tuzemská města. Řada z nich se tak zapojuje do projektu, díky kterému mohou místní obyvatelé pomocí virtuální měny podpořit tamní podnikatele. Uhradí přitom pouze polovinu ceny, zbytek doplatí radnice. Nově pilotní projekt startuje v Praze 14 a brzy se připojí i město až na Karlovarsku. No a podrobnosti připojí Kristýna Kolovrátková. Kristýno, přibliž, jak projekt vlastně podnikatelům pomáhá a osvědčil se už někde. Pěkný den. Tak obyvatelé, kteří mají trvalý pobyt v městě nebo v městské části, tak v podstatě dostanou od radnice určitý obnos, finanční obnos, je to taková cílená dotace. Dostanou ji ve virtuální měně, jak už si řekl, a jde o takzvané korenty. A ty potom mohou utratit je v místních obchodech. Můžou je utratit například i ve fitness centrech, na sportovištích nebo na kulturní záležitosti. Záleží, co si konkrétně radnice vybere, které odvětví chce podpořit. Polovinu utraty potom zákazník zaplatí ze svého a tu druhou právě v té virtuální měně. To znamená, že ji zaplatí v podstatě radnice a dostane jakousi 50% slevu. Výše dotace se liší podle toho, kolik radnice vloží do tohoto projektu. Například Praha 14 rozdělí mezi své obyvatele 1 000 000 korun. A podrobnosti teď už proberu přímo se starostou Prahy 14 s panem Jiřím Zajacem. Pěkný den. Dobrý den. Vítám vás ve vysílání. A rovnou se zeptám, jak tedy mohou lidé, kteří bydlí na území Prahy 14, se do projektu vůbec zapojit? Občané mají dvě možnosti. Buď to se přihlásí skrze webové rozhraní přes portál korenci@praha14.cz na webové adrese, anebo mohou přijít klidně i na úřad a v prostorách úřadu se zaregistrovat, pokud třeba nemají v dnešní době internet. Co musí splňovat, aby dosáhli na ten příspěvek? Je to jednoduché. My v podstatě jsme se rozhodli podpořit prvních 1000 občanů, kteří se přihlásí. Jedná se o občany, kteří mají trvalý pobyt na území městské části, jak už jste řekla, a jediná podmínka je, že musí být dospělý, plnoletí, to znamená, musí mít alespoň 18 let. Jak už jsem zmínila, tak radnice si může zvolit, které odvětví chce podpořit, ať už je to například sportoviště nebo restaurace, pohostinství, tak na která odvětví se zaměříte vy? My jsme dlouze přemýšleli, jestli vůbec omezovat nějakým způsobem to, kam občané mají chodit, nebo co mají primárně, kde mají ty peníze utrácet. Nakonec jsme se rozhodli nechat to čistě na těch občanech. To znamená, naší podmínkou je, že se musí jednat o malé a střední podnikatele, živnostníky, a jediná podmínka je, že musí mít provozovnu na území městské části. To znamená, nesmí to být nadnárodní řetězce, koncerny, velké společnosti s mnoha milionovými obraty, ale může to být opravdu ten podnik, do kterého ti občané rádi chodí. Máte už nějaké informace třeba od podnikatelů, od provozoven? Mluvili jste s nimi předem? Víte o tom, jestli se budou vůbec zapojovat, jestli mají zájem o tento projekt? Máme spíše obavu, aby vůbec na každého došlo, jak se říká. Samozřejmě, že podnikatelé řešili v posledních mnoha letech spousty krizí, počínaje covidem, přes válku až po energetickou krizi, takže vítají každou možnou podporu. Stejně tak občané bojují s vysokými náklady na bydlení a na pořizování například bydlení, takže všichni jsou rádi, že něco takového jsme spustili. Očekáváme poměrně vysoký zájem. Je to pilotní projekt a když se osvědčí, tak hodláme v tomto projektu pokračovat a pustit do něho třeba i více peněz. Hlásit se mohou obyvatele od zítřka, tak jenom v krátkosti, jak dlouho to potrvá ten projekt? Ta registrace trvá měsíc, to znamená, během dubna se mohou občané a podnikatelé hlásit do tohoto systému a do projektu. Během května a června pojede ten pilotní projekt, kdy během 2 měsíců mají občané šanci ty peníze utratit a potom vyhodnotíme během následujících měsíců, jestli to bylo úspěšné a případně připravujeme rozpočet na příští rok, tak aby jsme mohli pokračovat. Já vám děkuji za rozhovor.